Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalimizning tengi yo'q muxlislari. Do'stlar, uzoq kutilayotgan 2021-yilning eng shov-shuvli turniriga ham mana sanoqli vaqtlar qolmoqda. Dana White'ning fikriga ko'ra, UFC tarixidagi eng yirik UFC jang kechasi rostdan ham dahshatli bo'lishi kutilmoqda. Bunga birinchi sabab turnirning markaziy jangi Conor McGregor va Dustin Poirier to'qnashuvi. UFC'ning eng yorqin yulduzlaridan biri Conor McGregor 24 yanvar kuni barcha MMA fanatlarining nigohini bir yerga qaratadi. Bu degani UFC 257 turnirini butun dunyo MMA fanatlari tomosha qilishadi. Bu esa o'z o'rnida turnirning boshqa jangchilariga ham tanilishiga yordamlashadi. O'zbekistonlik aralash jang ishtiyoqmandlarining sevimli jangchisi Mahmud Murodov ham ushbu turnirda o'z jangini o'tkazadi. Bu ham o'z o'rnida hamyurtimizning jangini butun dunyo MMA fanatlari tomosha qiladi degani. Demak, hamyurtimizning navbatdagi jangi sizu biz uchun juda ham muhim. Endi shunday savol tug'iladi. Mahmud Murodovning 24 yanvardagi raqibi qay darajada kuchli? Yurtdoshimiz amerikalik jangchini mag'lub eta oladimi? Bu savolga javob berish uchun avvalo o'sha jangchini shu kungacha bosib o'tgan yo'lini va uning MMA'dagi barcha janglarini tahlil qilib chiqishimiz kerak. Bugun biz sizlar bilan birgalikda ushbu ishni bajaramiz. Qanundakilar, tayyorlaring, hozir sizlar bilan Andrew Sanchezning MMA faoliyatiga sayohat qilamiz. Habib Nurmagomedov, Conor McGregor, Mahmud Murodov bu sportchilarni nima bog'lab turadi? Albatta, haqiqiy erkaklarga xos qalin soqollar. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, soch va soqol o'sib chiqishi uchun uning ildizida qon aylanishi normal holatda bo'lishi kerak. Bu protsessni tiklashda ishlatiladigan original dori vositalarini faqatgina Dex Savdo internet magazinidan topishingiz mumkin. Dex Savdo internet magazini 100% original vositalarni Rossiya bo'ylab bepul yetkazib berishadi. Vodiy TV obunachilari uchun 10% chegirmalar mavjud. Andrew Sanchez haqida bir og'iz gapiradigan bo'lsak, sportchi 1988-yilda tug'ilgan va hozirda Amerikada shug'ullanib, istiqomat qilib kelmoqda. UFC'ga kirib kelgunga qadar bir necha promotionlarda faoliyat olib borgan va 2016-yilda UFC bilan shartnoma imzolagan. Eng yirik promotion bilan shartnoma imzolagan paytda Andrew 28 yoshda edi va mana 5 yildirki o'sha tashkilotda janglar qilib kelmoqda. Jami UFC'da hozirgi kunga qadar 10 bir-biridan qiziqarli janglar o'tkazgan. Shulardan 7-tasida g'alaba qozongan. 2016-yilda UFC'ga kirib kelgan bo'lsa, UFC dastlab Andrewni ayab o'tirmadi. Uning UFC'dagi birinchi raqibi Myron Dennis edi. Andrew o'sha jangda hakamlar qaroriga ko'ra g'alaba qozongan. UFC'dagi birinchi g'alabasidan ruhlangan Sanchez oradan ko'p o'tmay yana bir jangga rozilik beradi. Tashkilotdagi ikkinchi jangi birinchisidan ko'ra yorqinroq yakunlandi. U o'z raqibi Erik Spicini birinchi raundning 47 soniyasida nokautga uchratgan. Andrew Sanchez shunday qilib 2016-yil ichida jami 4 jang o'tkazib, ularning barchasida g'alaba qozondi va 2017-yil uning jang faoliyatida katta sinovlarni tayyorlab qo'ygan edi. Yil boshidan 2 marta oktagonga ko'tarilgan Sanchez ikkala jangida ham achinarli mag'lubiyatlarga uchraydi va 2018-yilga qadar oktagonga ko'tarilmaydi. 2018-2019-yillarda faoliyatini tiklagan Sanchez shov-shuvli bo'lmasa-da, lekin g'alabalarini o'z hisobiga yozib qo'yadi. Bir narsaga shu yerda e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Andrew oradan shuncha vaqt o'tib, faqat 2020-yilda nokaut evaziga g'alaba qozonadi. Ungacha barcha janglarda hakamlarni qarorini kutgan. Sezib turganingizdek, Andrew Sanchez to'liq raundlarga chidamli, baquvvat jangchi sanaladi. Boshi betonda qattiq nokaut bo'lmaydigan jangchi deya olmaymiz. Sababi, u 2 marta nokautga uchragan. Demak, hamyurtimiz bu sportchi bilan jangda uni nokaut qilsa bo'ladi. Lekin raundlarni uzoqlashtirish ko'pincha Andrewga ballar olib keladi. Ammo bir nimani sezib turgandirsiz. Hamyurtimiz o'zbek o'g'loni Mahmud Murodov uchun Andrew Sanchez oddiygina reyting jangchi xolos. Hamyurtimiz uchun Andrew Sanchezni xavfli deb bo'lmaydi. Ishonamizki, nasib qilsa Mahmud Murodov 24 yanvar kuni yurtimizga yana bir super g'alabani olib keladi. Do'stlar, sizlar nima deb o'ylaysiz? Mahmud ushbu raqibini nechanchi raundda mag'lub qila oladi? Fikrlaringiz bo'lsa, buni video ostiga yozib qoldiring. Mahmud Murodov
to'liq davom etgan janglarda qiynalib qoladi deganlar uchun ushbu jangni sizlarga havola etamiz. Ko'rib, o'zingiz xulosa chiqaring. Dnešního kalavičera může začít. Jdeme si tady představit oba bojovníky. Modrý roh, reprezentant Gamet týmu. 41 let, přes 56 zápasů, z toho téměř 19 knockoutů. 183 cm vysoký brazilský bojovník. Eduardo Gamet de Oliveira. Jeho soupeřem za Červený roh je reprezentant MMA Monster. Jeho profesionální bilance zní 15 vítězství a pouze 6 porážek. 190 cm vysoký, 28 let a velká hvězda X-Fight Night a dalších organizací. To je vizitka Mahmud Mahmudadov. V Pardubicích je připravena na tento předposlední zápas dnešního velkého gala večera. Tady v tomto městě, kam se znovu XFN vrátilo zpátky. Mezi oběma je samozřejmě nejenom váhový rozdíl, ale také výškový. Pojďme tedy na to. Hned brutální výměna na začátek tohoto zápasu. Pak už má jednu takovou neblahou zkušenost s Brazilcem právě. Tak to bylo přímo mezi nohy. Hodně to klaplo. Je Olivera se okamžitě omlouvá. Na jednom zápasu s XFM právě v tom hotelu Praha měl Mach zápas o titul s jedním Brazilcem a mělo to podobný průběh. Taky dostal přesně takhle nakopáno do suspenzoru a pak bohužel teda zápas prohrál, protože mu Brazilec překopil jeho klíční kost. Takže doufejme, že tentokrát to bude mít úplně jiný průběh. Moradov má samozřejmě 5 minut na odpočinek, ale vypadá to, že těch 5 minut nevyužije a bude chtít pokračovat dále, i když stále není úplně v pořádku. No, ta zadní noha Brazilce je hodně nebezpečná. Ale Mach je koncentrován, myslím si, že je v úplně jiném rozpoložení, než to bylo ten minulý zápas. Krásně se hýbe. Čistá brada, přistála Brazilcovi na pravou tvář. Bradu teda. Olivera, zadělá. Ten ho posílá na zem. Tak a teďka, aby si to Mach připravil. Má pořádný ground and pound, zatím mu tam dává ramenem do brady, což je strašně nepříjemná věc, když to někdo umí. Taková polská specialita. Nahoru, dolů, Brazilec se směje. Je to showman, už nám to ukázal, ale při nástupu. To zase klobou dolů. Tak to má být, ve 40 letech. Mlátí mě Muradov do obličeje, no a co? Další rány. Tak mu De Olivera vrací. Výborně, výborně má.
krásně mu drží pravou rukou, jeho pravou rukou, levá část je úplně odpytá, ale zase se směje. Vypadá to, jako kdyby to De Olivero spíše probouzilo. No. Je možný, že už měl zápasy s jinýma trenérama. Rafa je stále aktivní na zemi. Ale Mago zasypává úderama, břicho, hlava. Mošlá záda, vypadá to na krásné škrcení, ale to bych se díval, kdyby tohle Brazilec plácnul. Ne, ale v tom to nebylo pod vědou. Stále záde. Přicházejí tam další údary od Muranova. Takže by další pokus o škrcení. Nemá to chycený, ale tady si myslím, že Brazilec je jako doma. Bylo to přes bradu chvíli? Bylo to přes bradu, ale Mak tam pořád otravuje. Myslím si, že teda to že Brazilec si tohle to nenechá chytnout. Celá minuta do konce prvního kola, kde se opravdu dělo spoustu věcí. Stále záda má... Teď si přetočil Brazilce. Pořád je na zádech, to je takový klíště, který by je pořád... A tohle jsou tady lopy, které teď inkasoval De Olivera. Ale mrká na nás tady. Máme ho tady přímo před pletivem a dává najevo, že mu to vůbec nic nedělá. Teďka se dokonce uvolnil jeden háček, druhý háček. A otočil se akorát... Teď se De Olivera vyhnul. Obrovské bomby, která tam přicházela. Právě utek Hrubníkovi z lopaty, protože kdyby ho trefil Morerov tím... Další, takovýmhle hraný loket, to je tady konec prvního kola postupně. Další, další, zápas bude pokračovat závěr. No tak tohle bylo tady kolo pár excellence a De Olivera ukazuje, jakože co? No co? Já mám za sebou výkaz z 90 zápasů. Ukazuje, že je úplně v pohodě. Já už tohle prožil, já už jsem někde byl. Je to práce. Do 84 kg Mahmud Muradov. Edvaldo. Bylo toho dost, co oba předvedli. Jo. Ale jednoznačně první kolo jde za naším Machem. A potom asi není to. Věřitelný, jak dokáže Mak vnímat informace z rohu ve třech jazycích, polštině, ruštině a češtině. Ale taky to zloží bojovníka tím, co je. Tak ještě bude potřebovat angličtinu brzy. No, s tím si myslím, že má problém, protože když jsme spolu byli v Tajsku, tak to byl jediný jazyk asi, který nemluvil. Tak uvidíme časem. Kola. To, jak jsem říkal, z Macha se stala brutální mašina, bylo to vidět v tom Graven Pout na zemi na konci kola. Zábavný zápas pokračuje mezi Muradovem a De Oliveirou. Vidíme rozdíl v koncentraci Macha a De Oliveiry. Mach je naprosto koncentrován. Machovýho rohu slyšíme ruky věr. Ale Olivier asi učí své vlasy. Usměje se a jde dál. Ale pozor. No, ale je nebezpečný. Jak říká Mach, tak opravdu Oliveira je nebezpečný v každý minutě. Jaké každou chvíli zkracuje vzdálenost. Připravuje se sám na... Tady schytal koleno.
Tomu se jen tak pousmál, to už je tradice v tomto zápase. Úsměv za úder. Teď aby to nebylo opačně, když si nemyslím, že by Muranov se usmál na Brazilce. Ne, Mach je koncentrovaný, ten se věnuje jenom tomu, co má dělat. Poslouchá rady. Úder úsměv. Tady škoda, že Oliveira umnul, protože... Pozor, tak se usmál. Samozřejmě, pořád se směje. Ale Muradov má výborný pohyb, výborný pohyb. Oliveira zatlačí, Muradov uhne a jde si zase poslím. Myslím, že s přicházejícíma minutama bude Muradov dominovat, protože 40 let je opravdu dost. To se skutečně musí projevit někde a jasné, že to bude s přibývajícími minutami tohoto zápasu. Krásný uhyb, krásný sidestep. Ale Brazilec tlačí, Brazilec se nenechá ničím zábit na to, že se žral tolik úderů a kopů, tak pořád tlačí. Pořád je nebezpečný. Krásný low kick. Pozor. Tohle jsme už jednou viděli v podání Mikea Venua. Už rozdrtil lebeční kost Santosovi. Zase krásný uhyb. A Brazilec se snaží otevřít. Vypadá to, že... Ne, nedoručí ho. Naopak. Naopak. A to převzal, dobro, a je nahoře. Ale Brazilec se zase usmívá, nevěří, že kroutí hlavou, jako tohle. To snad nemyslíš vážně. Muradov přidává několik úderů na Solar. Olivera komunikoval trochu s rozhodčím. Chce vstát. Ještě něco přes minutu. To bude ale muset tady přečkat a vydržet. A znovu záda má Mach Muradov. To tam vyvolí částečně. Blokuje ty nohy. Nenechá ho vstát. Jsem tak rozhodoval, jestli Rinek Choke, anebo radši Ground Pound. A protože ta druhá varianta vítězí. Druhá varianta sedí víc. Spokojně, odpočívaj, a dech, spokojně. I ruku na jeho. Slyšíme Andřeje Košelskýho, jak radí svýmu svěřenci Machovi pod chránit na zuby, ale nic to nemění na tom, že si ho prostě strčím do pusy a jedu dál. Ani rozhodčí to mají potřebovat. Olivera to málo vydržel, už zbývalo jenom 18 vteřin do konce druhého kola, ale Mach Muradov ho dokončil a vítězí tady už po 16. kariéře zažívá úspěch a byl to skvělý kon. Zkoušel zajímavé kombinace, kolikrát se tam naskočil. Koleno, čistý. Takže uvidíme, je to naskočený koleno a lavenu. Ale klobouk dolů před Brazilcem, co dokázal vydržet. Tolika let, a tady. Nebylo úplně na čisto, ale nádhera, krásná práce. A tady ground and pound.
závěrečný. Vítěze tohoto duelu. Nicméně nyní poprosíme Macha, aby nás doplnil a šel tedy do středu oktagonu, aby tak mohli plně oznámit vítěze tohoto zápasu. Kterým se stává ve druhém kole na TKO Mahmud Mokhmuradov! Thank you. Eduardo was a really tough fighter. Thank you so much. No a já už v tuhle chvíli poprosím vítěze tohoto duelu Macha, aby ke mně dorazil. Jsi tady, super. Dámy a pánové, máme tady naši hvězdu X-Fight Night, která v tuhle chvíli není hvězdou, jenom X-Fight Night. Dobrá. Machu, jak bys si zhodnotil tenhle ten zápas? Brazilci jsou tvrdí a mám pocit, že v tomhle zápase se to opět potvrdilo. Tak dobrý večer, Pardubice. To, že Brazilce je tvrdý, to nepohybuju. Teď ještě mám tady izvu od David Ramireze. To ještě musím obrátit, ale to až potom. Dneska jsme vyhrali dobrýho zkušeného fightera. Za to moc děkuju tomu Brazilcu, že vzal ten zápas za měsíc před zápasem. A chci poděkovat moc vám, fanoušky. Jste skvělí, tady plná hala. Jsem moc rád, že můžu tady zapasit před váma. Jste skvělí, díky moc. To tady pro vás my zapasíme, děláme to pro vás. Díky moc. A chci poděkovat svýmu týmu, bez kterých by tady vůbec nebyl. Všichni říkáte, že mám slabou zem, tak dneska viděli, že nemám slabou zem. Já nebudu vymlouvat, že měl jsem nějaký problémy, všechno bylo super. Ale nechtěl jsem udělat chybu, protože mě čekají velké věci. A moc si poděkovat Petru Monstru Kníže, MMA Monster Cell of Dance, MMA Uncles. Je to super lidi, díky jim jsem tady a jsem vyhrál. A chci poděkovat svým sponzorům, bez kterých by tady nebyl. Já vím, já tady jsem dlouho, ale musím všichni poděkovat. Tomáš Ptáček, Goldfingers, Slavek Kolář, Visage de Paris, Lukas Diesel, Ali, Johnny a i velký moc děkuju Buka Boxingu. A teď omluvám se 30 sekund, musím něco ruskýho žít. Protože moje mama poprvé koukal naživo, tak musím je pozdravit. Poprvé v životě. Dobrý večer, Uzbekistán. Spasiba vám všem, že balíte za mě. Mamečka, se mnou je v pořádku, já vyhrál, je ta pobeda vaša. Spasiba vám, brat, ty zde, Anwar, Dima. И хочу поздравить всех своих соотечественников с победой. Это для вашей победы, для нашего президента, для нашего народа. Спасибо всем. И хочу поблагодарить Бука Боксинг за то, что они делают для меня и для узбекского спорта. Спасибо. Благодаря вам миллионы телезрителей могли смотреть прямой эфир. Спасибо. Всем дякую моц. А улыбаемся, гниш. Чекали не твои него. Дики. Эски вечер. А ты поехал Петру Карышу. Да ты можешь, если ты запасил. А всем радио XFN. Дики моц.